Povídky z Ještěda, Lamač a jeho dítě. Třetí kapitola. Lamač pohlížel od tohoto dne velmi zhusta na dceru, zdali mu neschází, a posílal ji teď den co den dříve zlomu, aby se s kozou trochu na pláních proběhla a čerstvého vzduchu se nadýchala. Ale Dorotka nehnala teď nikdy na pláně, co se tam byla sešla s oním hochem, který byl k ní mluvil tak směle. Byla by nejraději jeho oči i ty jeho řeči zapomněla, ale nešlo to. Pořád ho před sebou viděla, kterak se mu oči zajiskřily a ústa usmívaly při tom, když se jí vyznal, že neviděl hezčího děvčete na dní. Začervenala se pokaždé při této vzpomínce jakýmsi vnitřním potěšením a někdy jí to i zamrzelo, že byla tak náhle utekla. Vždyť ho mohla aspoň vyslechnout a pak teprv odbít. Tím by si nebyla zajisté zadala. Připadalo jí však, že jen tak mluvil ze šprýmu, aby viděl, zdali mu přijde na lep, tu se dopálila doopravdy a předlali, přemýšlejíc o tom, měla nit hned přetrženou. Nevěděla, čeho se má držet, byla by přeci jen ráda věděla, co na tom hochovi je. Zdali je až na kost samá šalba, aneb má-li při sobě přec trochu poctivosti. Vždyť byl přece světu podobný. Dorotce se mnohdy i zdálo, přirovnala-li ho k hochům haberským, že z nich nemá ani jeden tu postavu, ani tu jeho výřečnost. Byla by ho věru přeci jen věčná škoda bývala, kdyby byl skrz naskrz lhářem. Podivno od té doby, co přemýšlela Dorotka o hochovi, nepřišlo jí ani jednou na mysl, že je sama. Každý den se rozmýšlela, má-li se přec na ty pláně vydat, a každý den vedla kozu do kamenného lesa. Ale té se tam nelíbilo, nemohla si mezi stromy bez překážky poskočit jako nahoře, kde bylo všecko jako její. I Dorotce se zdálo, v lese tak smutno jako v lomě. Všude samá houština, samý jen stín a chlad. A ona tak ráda viděla nebe, libovila si tam, kde bylo volno a slunečno. Nejsem-li ale přecin bláhová, že se tu v té mrákotě trápím, pomyslela si konečně. Což půjde každý den mlynářský po pláních, jemuž se zachce strojici se mne blázny, protože viděl větší kus světa než já. Pasu tam léta a nikdy se mi tam nic nepřihodilo, co bylo jednou, nemusí být pokaždé. Kdo ví, kde je milého mlynáře, již konec. Nejspíše, že uvízl v českodubském mlýně, tam bude nějaký měsíc v práci, pak zas půjde dál a nevzpomene si více na pláně, co živ bude. Zajisté, že již teď o nich neví. Dorotka si vzala mezi touto úvahou klebrdu okolo sebe, zastrčila si do ní přeslici s kuželem, dala si na vřeteno nový břeslen a hnala zmužile na pláně. Ale první, co vedle odkvetlé trnky spatřila, byl mlynářský. Nebyl tedy uvízl v českodubském mlýně. Poznala ho na první pohled, ač neměl tenkrát na sobě ani raneček, ani mlynářské šaty. Nýbrž selský kroj, zrovna jako ostatní hoši v horách, jenže bylo všecko zánovné a vesta trvám i ze samého hedvábí. Dorotka chtěla naspět, jak ho zahlídla, ale nemohla udělat ani kroku kupředu, ani kroku nazad. Nohy leknutím strnuly, srdce jí zabuchalo v prsou. Věděla najednou, že by to byla velmi těžce nesla, kdyby se nebyla mohla nikdy o tom přesvědčit, zdali je přece něco na tom pochlebníkovi, čili zhola nic. On se zapálil jako holčina, zahlídnuv ji. Vida, že se mu nepřibližuje, stál a šel k ní. Byl zrovna tak zmatený jako ona. Na, šátek, vypravil konečně ze sebe a podal jí přitom šátek, který byla tehdáž na tomto místě zapomněla. Nevěděl ale, kam dát přitom oči.
Dorotka mu vzala šátek z ruky a upustila ho na zem. Neměla žádné síly ani v nohou, ani v rukou. Kdo by byl tyto dva lidičky zdaleka pozoroval, ten by se jim věru podivil, jak si počínají. Zrovna jako by v nich ducha nebylo. On si toho nevšiml, že upustila šátek. Šlo mu o něco jiného. I Dorotka vzdor své pitomosti hned v té chvíli věděla, že si vzal šátek jen za zámys, aby věděl, s jakou k ní přistoupit. Ač byla neskušena, uhodla přec, že ho vede něco jiného na pláně, než aby jí ho vrátil. Dlouho stáli němě proti sobě. Ona točíc vřeteno mezi prsty, nepředouc. On ždíma je čepici v rukou. Byl totiž před Dorotkou smekli jako před nějakou správcovou. Nemohli do žádné řeči trefit. Ale byla jsem již pověděla, že to byl hoch jako oheň. Nebylo mu dáno dlouho stát a koukat na vítr, jak se točí. Co měl na srdci, to muselo také na jazyk. Jak měl nabito, tak také vystřelil. Přestal čepici žmolit, narovnal ji praštiv s ní o skálu a počal, přemáhaje mocně svoje nesnáze. Musím ti to jen upřímně říci, že mne tvůj šátek sem nevedl, pravil z hurta. Přišel jsem, abych ti vyčetl, že jsi se na mě křivě horšila. Neměl jsem předešle, však víš kdy, žádného medu v ústech, nýbrž čistou pravdu, a také ti to hned dokážu. Nikdy se mi ještě nestalo, abych se byl s dívkou setkal, již bych nebyl mohl zmysle vypustit, kdyby se mi líbilo bylo. S tebou to zkouším dvě neděle a nechce se mi to dařit a před jsem s tebou mluvil jen čtyři slova. Pořád musím mít při tobě myšlénky. S Dorotkou šli mezi jeho řečí pláně do kolečka. Jinak by se musela podiviti, že se jemu na vlast tak dařilo jako jí. Odbyla jsi mne, abys to jen věděla, jak si to doposud žádná netroufla. Kde jsem byl, všude mne dívky měly ve vážnosti. Mohl bych dělat velkého, ale nedělám. Každé připíjím o muzice, buď si chudá nebo bohatá, a s kterou tančím, té nakoupím vždy marcipánu, co si jí do šátku vejde. Všude, kde jsem býval, o mne při loučení plakali. Jiné bych to také do smrti neodpustil, co ty jsi mě udělala. Ale na tebe jsem se nemohl za to ani dost málo horšit. Ba myslel jsem si, dobře, že jsi tak měla, že jsi ode mne utekla. Vždyť si vědět nemohla, zdali nejsem nějaký světák, který tě chce omámit, aby se ti pak mohl hodně vysmát. Přiznám se ti upřímně, že jsem až doposud rád děvčata plašil, ale s tebou mi to nejde, i kdybych chtěl. Dorotka stála pořád, jako by jí do kamena vytesal. Hoch měl za to, že mlčí, Anna mu pořád ještě nedůvěřuje. Ale ona stála proto tak nepohnutě, aby jí ani jediného slovíčka neušlo. Co jen to bylo v té jeho řeči, že se tak lahodně poslouchala? Lahodněji skoro, než slova otcova, a přece byl otec tak dobroučký a laskavý. Obličej hochův přiletěla chmura. Sluší ti to, že jsi tak pyšná, ale ještě lépe by ti slušilo, kdybys chtěla rozeznat upřímnost od falše. Což to nevidíš na mě, že smýšlím s tebou poctivě, jak to vidím na tobě, že jsi děvčinat jiné zachovalé a počestné. S těmito slovy chopil se její ruky. Ona ji neodtáhla, neodvrátila oči, jak se jí do nich zakoukal, dlouho zakoukal, jako do zrcadel, v nichž vidí, co na světě nejkrásnějšího. Co ti mám ještě jen říci, ty děvče podivenské, pravil konečně hlasem tichým a třesoucím se. Aby ses domyslela, co se ve mně děje, a mi odpověděla, jak bych si toho přál. Nevím, čí jsi, ani jak se jmenuješ, máš-li co nebo nemáš-li, nepřeptal jsem se na tebe.
Neposlal jsem uši mezi lidi, jak o tobě a o tvé rodině soudí, a přece se tě ptám, chceš-li mne za hocha? V Dorotce to mocně pracovalo. Viděla vše jako mlhou, ale v té mlze, jako by byla viděla ty dvě laškující motydlice. Teď věděla na jedno písmenko, co si asi povídali. Spozoroval její pohnutí a pokračoval hrději, než až posud mluvil. Nepochodíš se mnou zle, jsem jediný syn, statek je již na mne psán, matka na výměnku, všude jsem sám pánem. U mne najdeš všeho hojnost, kam tě nedovezou na kočáru, tam tě donesu na rukou. Budeš mě milá jako duše v těle, ale k čemu ti dělám teprv dlouhé výklady, vždyť ví každé dítě na vůkolí, jak se má hospodyně u Roskovců. U Roskovců? Skřikla Dorotka, vytrhnuvši mu zděšeně rukou. On měl její výkřik za překvapení, že z ní má být selka tak bohatá, ač teď jen pase kozu jedinou v kytlici režné. Ano, u Roskovců, svědčil samolibě. Já jsem Vilík, mladší z tohoto statku syn, ten, co byl od maličkosti u strýce mlináře, proto neznáš ty mne a já na tebe. Starší bratr mi zemřel, nastoupil jsem teď po něm statek celý. Jak jsem tě zde poprvé zahlídl, tu jsem se právě vracel po dlouhých létech domů. Pryč, jdi ode mne pryč, pryč! Zvolala Dorotka, bledá jako smrt s očima planoucíma. Co se to s tebou děje, pozbýváš rozumu? Zalekl se Vilík náhle prudkosti dívky, jež to se mu zdála před malou jen chvilinkou tak jemnou a dobrou. Byl by chtěl na to umřít, že se jí to příštila láska z očí při jeho námluvách a najednou ho odháněla jako nějakého zločince. Starostlivě se chtěl znovu uchopit její ruky, ale ona ho opět odstrčila. Nedotýkej se mne, já tvou nikdy nebudu, jsem Lamačova. Křičela ještě vášnivěji a těmito slovy vytrhla přeslici z klebrdy a namířila po něm, jako by ho chtěla jí uhodit, kdyby se jí ještě jednou přiblížil. Teď se zasvítili Vilíkovi oči tak divoce jako Dorotce. Nechť si čísi, třeba královou, křičel a vytrhnув jí přeslici, rozlomili ve dva kusy. Já tvoje vzdory přelomím, jako zde toto dřevo, a jak je odhazuju od sebe, tak odhodím pak tebe poníženou a zahanbenou do prachu. A Vilík se odvrátil od ní a prchl se vzteklými výkřiky a ona zůstala stát vedle přelomené přeslice, až zapadlo slunce a noc se roztáhla po nebi a celé zemi. Byla by tam snad stála až do rána, kdyby nebyl Lamač za ní přišel, nemohla se dcery dočkat. Nemohli ji ale žádnými domluvami pohnout, aby šla s ním domů. Chtěli-li ji dostat pod střechu, museli ji vzít do náručí a odnést jako malé dítě. Jen mi předpověz, co se ti stalo, tázal se jí starý otec úzkostlivě přes tu chvíli. Přišla k tobě lesní žinka nebo divný muž? Viděla jsi snad, když se smrklo, že se někde suší peníze? Vzpamatuj se, dcero moje, musím vědět, v jaké to kukli přistoupil k tobě ten starý had, abych mohl proti němu vymyslit radu platnou. Nebohý stařec netušil, že přistoupil k dceři v postavě nejpřirozenější a nejlákavější, v níž mu málo který smrtelník odolal. Dorotka se namáhala, ale nemohla odpovědět. Noc celou nebyla sto, aby dala zuby od sebe. Ač jí Lamač pořád svěcinou kropil vodou, modle se nad ní brzo tu, brzo onu modlitbu. Vidím všude matku, zašeptala konečně. Kam upru oči, tam stojí a hrozí mě prstem. Ach, tatínku, kdybyste věděl. A Dorotka si skryla hlavu, štkajíc pod peřinou. Ale Lamač se jí dále neptal, myslel, že ví dost. Sklopil hlavu hluboko k prsům a slze mu padaly z bílých řas jako hráchy na sepjaté k modlitbě ruce.
Matka volá dítě k sobě, vzdychl si bolestně. Žádný po mně slámu pálit nebude.